Plus Sugar Dance video. Co? Jakož, jak jako Sugar Dance video? Sugar Dance a představení šam. Vítejte u představení šampiona do hry League of Legends. V dnešním videu si představíme Shukidiny, vapovací besty. Ano, podívám se do zrcadla a řeknu si, tyjo, mohla bych zhubnout. Schopnosti. Deninina pasivka je fatfobie. Ta dělá to, že šampioni, kteří jsou hubenější než ona, jí dávají o 50% menší damage. Její kvéčko je ochucený vzduch. Denny za sebou nechává kouřovou stopu, která proti hráčům dává poškození. Ano. Véčko dělá to, že Denča nasedne do Mercedes a může extrémní rychlostí jezdit po mapě. I když nabourá do protihráčů, což se nestane, protože nikdy neměl car crash, tak ho i hned usmrtí. Jsem nová řidička a neumím řídit, tak odřu auto. Ečko je liposukce a to dělá to, že Denny vyseje proti hráčům 30% z jejich maximálního zdraví. Což jsem potřebovala svojí tak 20 kg, aby to slušelo. Kdo jiný no, může mít jako ultimátku, třetí hero hero. Jde o to, že Denča vezme 50% goldu všem hráčům hey, dělá, v enemy týmu. Nic. Což jí poskytuje neskutečnou výhodu nakupování itemů. A proto tato ultimátní schopnost má přebíjet si dobu 10 minut. Já se mám dobře, protože jsem si to sama zařídila. Protože jsem měla nějakou vizi, nějaký sen a šla jsem si za ním. Určitě nezapomeň dát like, odběr, zvoneček a připojit se na můj zbrusnový disk. OK, šéfe. Který je v... Hej, rozsekala mě ta první, ta pasivka. Mě strašně rozsekávalo, jak tady ten zvuk, jak on se pleská. Hlavní šampiona do hry League of Legends v dnešním videu se přesají Shukidiny, vapovací besty. Ano, podívám se do zrcadla a řeknu si, tyjo, mohla bych zvuknout. Schopnosti. Kámo, v momentě, kdy se začne plácat. Tady se body shamuje. Tak, lepší streamer, hoši. Tam je fakt dobrá, ale. Díky, že jste to dokoukali až sem, dejte like, odběr a koukněte se třeba na tyhle videa, třeba se vám budou líbit.